Dobrý den. My jsme se zbořil a název mého příspěvku je změny ústavy a listiny práv a svobod z pohledu použitelnosti pro občana. Pro ty, kdo mě neznají, jsem členem Svobodných, členem republikového výboru a na podzim jsem byl lídrem v olomouckých krajských volbách. Pracuji jako výzkumný a vývojový pracovník ve strojírenství a na ústavu jsem se podíval z úhlu pohledu tohoto zaměstnání, kdy si myslím, že ústavě by neměl rozumět právník, ústavní právník, ale především občan. Když jsem si vyhledal různé citáty, tak jsem našel tři, v kterých jsem našel oporu. A nejvíce se mi líbí asi od George Washingtona ústavní příručka, kterou nikdy neopustím. Cílem tohoto příspěvku je především předat myšlenku, že znalost textu ústavy a listiny lidských práv a svobod má vliv na politické a právní vědomí občanů a tím podle nich není vždy jasně rozpoznat zda základní práva a zda jejich aktuální vláda nejedná v rozporu s těmito dokumenty a že by tam měly být svojí formou a rozsahem srozumitelně napsány. Byl to text psaný hlavně pro sborník, který si myslím, že se ocení až později, když budete chtít rychle najít odkazy na přehledné texty. A v tom sborníku té konference se potom zabývám po krátkém úvodu porovnání české ústavy a listiny práv a svobod a srovnávám je s ústavami a těmito dokumenty v jiných státech, včetně porovnání se ideální ústavou z knihy Státu ve třetím tisíciletí. A protože se zabývám pojem použitelnost, tak také tady tím pojmem a končím několika závěry a doporučení. Ústava a listina práv a svobod tvoří základ, na němž je stavěn právní řád. Aby byly stabilizačními pilíři svobodné společnosti, musí v klidu fungovat a jakékoliv jejich změny musí být prováděny uvážlivě. Podněty pro jejich změny jsou však veřejnosti předkládány nejen ve formě odborných sborníků, ale také pomocí knižních publikací určených pro veřejnost, s nimiž některými jsme se dnes měli příležitost seznámit. Co se v uvedených publikacích a návrzích ale není hlouběji řešeno, je návrh či diskuze jejich optimálního rozsahu a formy z důvodu jejich použitelnosti pro běžného občana. Pro zjištění, v jakém stavu se nachází současný rozsah znění české ústavy a listiny práv a svobod v porovnání se zněním ve státech, které jsou často pro Českou republiku doporučovány jako inspirativní, je tedy vhodné tyto právní normy vzájemně porovnat. Porovnání se provedlo s ústavou USA a Švýcarském, kdy byly dány jak počet stran, počet článků jejich a počet znaků. Z tohoto porovnání česká ústava, no současná česká ústava, vychází celkem dobře, ten poslední sloupeček. Potom dále existuje listina lidských práv a svobod, která není stejná na celém světě a dosahuje jiných rozsahů. A jmenuje se také lidskoprávní katalog, protože slouží pro katalogizaci lidských práv. Opět jsem provedl porovnání počtu stran, počtu článků, tak počtu znaků. Zde už vidíme, že to narůstá, ten objem se třeba nastudovat. Pokud tedy porovnáme situaci, kdy se občan USA musí zorientovat v základních dokumentech právního řádu své země, tak občan České republice musí oproti občanům USA nastudovat přibližně 1,7x více stran, přičemž při počtení textů vydaných Evropskou unii, tak přibližně 2,6x více stran. Ty červené jsou tři hromádky, úplně vlevo je v letící v Americe, červené počet stran ústavy a zeleně lidskoprávní katalog, modře ještě doplněná jiná verze. K uvedeným dokumentům je vhodné pro porovnání přiřadit také dokumenty, které jsou v diskuzích často zmiňovány, a to je z hlediska příkladů nepřehlednosti a velikosti, to znamená Lisabonskou smlouvu, když je tam opět ve sborníku odkaz na internetový zdroj, kde se mi to podařilo dostat na 40 stránek, nicméně čitelnost toho dokumentu to moc nezvýšilo. Taky z hlediska příkladu přehlednosti a krátkosti, a to je návrh ústavy s ní stát ve třetím tisíciletí. Jakékoliv úvahy nad změnou nebo napsání nové ústavy, kdo proč, aby si každý tuto knihu přečetl.
A jsou v ní zajímavé teze, které myslím, že jsou kompatibilní s myšlenkami svobodných. Z nich bych několik vyjmenoval. Stát by se měl stát servisním centrem, které občanům slouží a měl by předat co nejvíce činností do regionu a komerční sféry. To minimum nezbytného, co by vykonával, musí vykonávat efektivně a zprůhledně s pomocí auditu a kontrol. Zákony a právní předpisy podléhají velmi často změnám a jsou formulovány příliš komplikovaně a odborně, takže jim běžný občan těžko rozumí. Vedle národní produkce státních zákonů ovlivňují občana i předpisy z bilaterálních dohod. Mezi státy nebo z případného členství v organizacích jako EU a OSN, kdy často vznikají rozpory s platným právem. Měl by tak na zákonodárce existovat požadavek psát úsporně a srozumitelně, a to i zákony, s kterými nejčastěji v průběhu svého života přijde běžný občan do styku. Pokud stát na jednu stranu vychází z toho, že povinností občana je znát ústavu a zákony, měl by se na druhou stranu postarat i o to, aby občané byli co nejlépe informováni o aktuálním stavu zákonodárství. Z toho plyne nějaká filozofická otázka, zda by neměl tak stát každému občanovi věnovat sbírku zákonů, v níž budou obsaženy nejrůznější zákony s komentářem, tak aby se občan mohl hodně orientovat v demokratickém právním státě a byl informován o svých povinnostech a právech. Pokud mluvíme o použitelnosti právního řádu, čili aby byl pro občana uživatelsky příjemný a lehce použitelný, tak v první řadě musíme mluvit o ústavě a listině práv a svobod, které tvoří jeho reprezentativní základ. Ale co je to vlastně ta použitelnost? Obecně je to vlastnost představující jednoduchost při používání a se snadnou neužitelností během zacházení. ISO ji definuje jako míru, do které může být produkt, v tomto případě právní řád, používán konkrétními uživateli, to znamená v tomto případě občany, aby efektivně, účinně a uspokojivě dosáhli stanovených cílů v daném kontextu užití. Pokud se budeme dále inspirovat v technické praxi, tak některé oborové normy dokonce před zavedením produktu do praxe požadují jeho stanovení a prokázání bezporuchovosti, pohotovosti, udržovatelnosti a bezpečnosti a je konkrétně vyžadováno definování všechno možných nebezpečí v systému při všech způsobech užití, charakteristiky každého nebezpečí, pokud jde o závažnost následků, pravděpodobnost výskytu každého druhu poruch, kterému související bezpečností. Zastávám názor, že splnění těchto a podobných podmínek by tedy mělo platit i pro zákonodárce při předkládání návrhů znění zákonů. Navzdory tomu, jak odlišná je současná praxe i představy většiny lidí o jejich možnostech a potenciálu vyplývajícího z dosavadní historické zkušenosti. Nakonec jsem definoval určité doporučení a závěry, že tento příspěvek diskuzí o změně ústavy s cílem zvýšení svobody a omezení moci politiků, nejenže přehledně zhrnuje a porovnává vybrané ústavy a listiny práv a svobod, ale také z tohoto porovnání vyvozuje za inspirativní pro Českou republiku ústavu USA. Je potřeba ale mít stále na paměti, že stabilní změní ústavy a listiny práv a svobod má prostě velkou hodnotu, ovšem pokud už se předkládají návrhy na jejich změnu, tak by měli také zohledňovat jejich použitelnost pro běžného občana, a to, že by měly být napsány tak, aby jejich výsledná podoba byla krátká a srozumitelná. Nakonec, protože se tyto návrhy na změnu ústavy a listiny práv a svobod předkládají především z důvodu potřeby zlepšení současného stavu české politiky, tak závěrečným doporučením je, že nehledě na případnou realizaci jakýkoliv změn by česká státní správa měla dříve než začne měnit západní právní dokumenty, začít zvyšovat politické a právní povědomí občanů, a to informováním o aktuálním stavu zákonodárství. A to obdobným způsobem, jak to dělá například švýcarská státní správa, která každoročně vydává takovou informační brožurku, opět odkaz elektronický a její obrázek na slajdu, která občanům dává široké a jasné vyobrazení politických institucí a výkonných orgánů,
včetně zdůraznění struktury a role, kterou stát pro občana hraje. Děkuji za pozornost.